Betlém byl krásný, ale každého skoro. Závorce. Zajímalý více zvonečky. PS. Já osobně už mám po dnešku Betlému pokrk. Bára Kohoutková. Nebo se někam přistáte? Já právě teďka, my máme vyjednáno s Věrou Valentovou, že jako máme, jdeme navštívit Mařenku Chvátalovou. Dobře, dobře, tak kdyby se vám to hodilo zítra třeba? Můžete přijít zítra. Dobře. Dobrý den. Dneska nemáte sluníčko. No tak to snad. Dneska nemáte sluníčko, tak to je. Ono to bude dobrý. Jo, si ho uděláte. Tak já mám když tak ještě nějakou žárovku tady dám. No, to... Představte si, že jak tady byla paní Lopříková tuhle. No, tak tady takhle motole zakopla. Padla tady na ten beton. A co se jí stalo? Nic. Proto jsem se vás včera ptala. Jo, jestli je pořád. Jestli je pořádku. No. Vypadalo zdravě, jo, čekarně. Jo, tak pojďte Dávoši. Budeš se za ní modlit, to je pobožce Meršový hůlka. Pěkný inventář. No. Tak. Tak mluvte. To já nebudu odpovídat na to, abyste mi řekli, abyste se mě ptali na nějaký různý, kam si mám sednout. Točíte si velbou, ne? Že bychom ho postavím. No, tak ho postavte. Postavím kam. Postavím tuhle sen. Tak tam nám ještě nějakého dalšího. No tak počkejte, tak jste u Obrlíku, dneska jste na návštěvě u Obrlíku. Ano. Původně byl v Kasalech, ředitele školy Kasalího. Uh-huh. A ve 62. roce jsme to od něj koupili. To jsem se rozhodla, že koupím betlém, budu zhánět betlém, protože jsem věděla, že v Třešti je jich dost. Koupím nějaký takový betlímek a tak jsme stavěli ten betlém, který se mi podařilo odkoupit od pana, od rodiny Ferdových. To bylo v jakém roce? 85. No to vlastně manžel, to vlastně manžel, manžel tě, protože ten pan Ježek zemřel v roce 59. A manžel ho pořád chtěl, jestli by nám ho prodala, tak ona nám ho potom prodala v tom roce 62. Když jsme to stavívali ze začátku s maminkou, tak jsme to dělali vždycky po chvílkách. A to už ani nevím, to už je taky 20 let, co tu maminka není. A teď už zastaví její synovci a ti jsou s tím hotový honem. Jo, staví rychle. Přijedou sobotu ráno a večer jdou domů. Takže za den ho stihnou postavit. A betlém stojí, no. Když se vrátíme k tomu vašemu betlému, čím vás poprvně učaroval, že jste si ho koupila? Co se vám nejvíc líbilo? No to oslovení, ty jesle, že jo, ta rodina svatá, to. Mm-hmm. No a pak teda to okolí, jak ten mech a ta zvláštnost třešská, že jo, ty mechy, samorosty, pařezy a to, co je přírodní, to, co tady dává les. My máme trošku takový odlišný betlém v tom, že my máme ten lončoft, máme prostě malovaný jako takovou, je to prostě obmalovaná třešť kolem dokola. Jo, Vysočina. No, taková Vysočina. Ono se to tak neslučuje, orient a tady, ale to už tak je, no, to už tak snad je
To město je veliký, bylo původně v tom Betlému, ale Alešovi se jako zdálo veliký, takže vyřezal z překlišky tady tu podle pohlednic té Člavonice, jo, takový nějaký ty stavbičky z toho. No, dost si přijde, třeba letos přišli a postavil se a říkal, tenhle je jiný. Tak já nevím, jestli je jiný nebo není jiný, ale jako to tvrdí. A dost lidí mě to říkalo, že tenhle je jiný. No ale manžel můj ještě tehdy žil, tak pomáhal a už zeď a hoši, to jo, ne, i teda zeď Novotný, ten ho to drží dodnes. Já jsem, když manžel zemřel před 7 roky, tak já jsem nechtěla, aby se, protože to moc bolelo, já jsem nechtěla, aby se stavěl. A syn a dcera řekli, ne, Betlém se bude stavět a tak ho stavíme pořád. A syn udělá ten základ a dcera potom přijde a dává figurky a na Boží hod se tady obě rodiny sejdou a tak nějak navzájem, jako si říkají, hele, tamhle to udělá, tamhle takhle. A jako myslím si, že k tomu mají obě rodiny vztah. No a Ježíška to nosí rodina až před večeří na Štědrý den. Podílíte se taky na tom stavění? Stavíte něco? No, takže radím, ale oni už teď mají toho rozumu dost, takže mě odporoučí. No. Já třeba, když tam postaví někde třeba nějakou, dají figurku, oni snad nějak tu historii, já nevím, tak nějak to neznají ještě. Tak já třeba jdu a říkám, tahle ta figurka by měla být tady, anebo ta figurka by měla být tady, a tak nějak, jako... Já tam do toho nedosáhnu, tak oni to tam už nám dají taky všecko, takže ono to vlastně je téměř už jenom jejich, já to jenom vylepšuju. Tak třeba, no co popletou, tak třeba jsem... No tak teď už ví, ale třeba tamhle ty s tím hroznem, ty nosiči, tak ty by měly být poblíž tamhle ty jako brány, protože je vlastně Herodes poslal jako zvědy, tím se říká zvědy, zvědové, tak ty by měly jako být tak nějak poblíž. Myslíte si, že v dnešní moderní době má ten... Oslovuje lidi ten Betlém? No velice. Oslovuje určitě. My katolíci, tak to skutečně vnímáme po téhle stránce. Když přijdou křesťanskí návštěvníci, tak to vnímají jako křesťanský způsob prožívání Vánoc a ti to vidí jako folklor ostatní. Jo. To se přece nedá jinak. A věřím tomu, že třeba ty ateisti, třeba co ten Betlém staví? No ateista, to je široký pojem, ateista. To je, kdo nevěří vůbec v nic, nebo... Tak věřím, že přeci jenom v nich je kousíček něčeho, že tomu věří. Že se ten Kristus narodil. Ano. Tak asi si to myslím, tak si to myslím já nevím. Může člověk jít od někoho, kdo nic neví, aby to vnímá nějak jinak než jako folklor. Myslíte si, že to je umění ten Betlém? No to je samozřejmě. Je to umění. No to víte, že jo. Čem to spočívá? To je takový naivní umění. Lidový umění určitě. To já si myslím, že to má historickou cenu velikou. To chce čas, že jo, a už taky fantazii, a aby byl každý ten třeskej jiný, ne? A to jsou opravdu. Povedníkové? Už přijela? No tak, a je to na vás? No tak hlavně, že jo, hlavně, že už jsou doma a jsou dcery, jo? Tak jo, ahoj, jo. Vnučka přijela z hor. No. Tak jsem ráda, že tohle, že přijela celá. Jo. Tohle jsem si. Dobrý, no. Jo.
Dobrý, budeš tam dědoušku, dobrý, no. Tomu bylo 70 a v 71 zemřel. Toto je poslední, co maloval, ale jestli se chcete podívat, to. Tak pojďte s ním, jo? Ale když tak si to vypněte. No, když tam bude to. Chcete třeba něco o těch zvonkách? Jak máte sbírku tady těch zvonků? Zvonky, no, tak to je. Ty už sbírám. Jednou bylo takový pochmurný počasí, to bylo takový na jaře, tak jsme nešli ven, tak z okna se dívala a namalovala ten obrázek. Ten je z jubilejního roku 2000, jo. Z Říma. Říma. Jednou na Vánoce bylo taky ošklivě, tak si dal na roh stolu citrony a to udělal za odpoledne. Ty tři obrázky udělal za odpoledne. Tenhle je z La Salety, ten má moc hezký hlásek. La Saleta. Nevíš, co to je? Moc mi to neříká. To jsme neobědvali na stole, protože, no a tuhle ještě se pojďte podívat tady. No. Ještě to polož. Pojďte si to tady, si to pojďte zase píchnout tady do toho. Tenhle je ze San Marina. A jednou šel na houby, houby nenašel, tak si tam na poli utrhl slunečnice, dal je tamhle do té vázy a namaloval to. Tohle to byla cesta taky k našemu poli, jsme mě, protože pocházím z Lovětina, tak jsme tam měli takovou cestu, tak mi udělal takovou cestu, tamhle tyžně. Tenhle je taky ze Říma, těch mám hodně těch římských, protože jsem tam skoro každý rok. Tenhle ten je taky zimný. Jinak restauroval Ružený kostel, ve Strání, Pasovláka, v Morkovici. No, tuhle takhle maloval různý takovýhle. Zatím mám všechny, co jsem si přivezla sama. Tenhle jsem si přivezla z Norska. O ten švédským jsem asi už mluvila. Tuhle to, tady panenka. To je z Holandska, to je poznačka. Tuhle tu vázičku řezal nějaký třeský řezbář. To je ze dřeva. To je ze dřeva. A protože to bylo červotočový, tak mělo to červotoč, tak to manžel jako tak nějak do něčím napustil a udělal z toho porcelán. Mm-hmm. No z materiálu to mám veškerý materiály, které existují. Od papíru. Přes háčkovaný, tuhle nebo tenhle ten. Tenhle ten je od turistů, 70. narozenina, s ruksáčkem. Ale myslíte, že se dá odlišit, nebo že se liší betlém, který staví žena, a betlém, který staví muž? Jako myslím si, ta ženská má sklon takový jako parádivosti, trošku takový načančanosti, tak bych to řekla, jo. Kdežto u těch mužských je to taková jako jednoduchost jenom, no. Tak já myslím, že já bych neřekla, že by to měl být rozdíl, ale když ono vlastně žádná ženská ani nestaví, opravdu. Tenhle mám taky ráda. Ten máte odkud? Ne, to mám od Andělky Roháčkovy. Odkud ho má, to nevím, ale ten mám taky ráda. Třeba si vzpomenu, jak je tady ta pumpa taková, tak to dřív bývalo na každý vesnici. Nebo tady ty kozlárka, tak si říkám, bože, když jsme pásli kozy. Nebo husy tamhle, když vidím ty husy na tom rybníčku, my jsme jich doma mývávali, 30 husí. To si tak člověk vzpomene na takový... Kousek dětství. Jo, na takový dětství, víte, tak nějak, no. Tyhle kluci jsou starý jak já. A já ti povím, co, kolik stály, to si teda můžete... Kaž. 10 figurek, 20 korun s ohníčkem, v roce 31. Co
jsou starý jak vaše babička, jak já. Kolik to bylo peněz v té době? No tak v té době já si to nepamatuju. V té době mi bylo ještě peníze jedno. Že kluci nezestárli a já, jo. Je, zážitek, no to až tam, třeba u Bukvajů, jo, ona nebyla, paní Bukvajová zde na takzvaná učitelka, ne, nakloněná, je, no to bylo. Ještě ho měli tam nahoře, ne, na půdě. Sousedilo to s půdou, kde bylo seno. No kluci bujní ze Slovácka, přivez je otec z baziliky, dneska působí v Třebíči na bazilice, a ne, tak je přivez a oni už byli těch betlémů, co jsem je provázela, nasycený a tak se tam podívali, zaspívali a pak hrl na to seno, jo, a začali se tam klouzat. Oni to prostě na tom senu řádili, ne, no, no to bylo hrůza. Ona hned žalovala vaší babičce, ne, že co oni si dovolili, no a pak to navázalo na to, že až aby říkala, že on je praštěnej betlémem a takový, jo. Musím vám říct, jak jsou tady tuhle ty dvě slepice, tak sem přišli nějaký studenti, a najednou se podívám a on ten kohout takhle seděl na těch slepicích, takhle tady mi ho dali na tu slepici, jo taky, jo to jsou, to je Minánku, to jsou všelijaký takový, víte, nebo mi třeba řeknou, podívej se Marcelo, ta krava má vyplažený jazyk zrovna tak, jako má, jak vyplazuješ ty, takovej dlouhý jazyk má, vidíte třeba tahle ta kráva, jo, jak se tady líže. Tam to máte telefonní číslo tam napsané? Jo, to mám, to mám telefonní seznam. U telefonu, to je prakticky. Telefonní seznam. Jsou takový všelijaký studenti, nebo přišel tuhle klouček a říkal, paní, nedala bys mi ten zvoneček, tuhle, tady jak mám ten zvoneček. Jo, tady takhle, tady. Nedala bys mi ten zvoneček. No jo, ale když jsou to kluci. Jo, to jsou to kluci, no. No, já si myslím, že je tady mnoho, takhle, celkově ty betlémy jsou opravdu všechny pěkný a každý betlém má svoje konzlo. A kdo má jako vkus, tak to velice se líbí, no. To opravdu musí každý uznat. Ale někdo tam třeba dá víc takových věcí, třeba například řeknu různý takový kytičky, anebo takový, že někdo to má moc takový. Třeba to potom tam strkám ty kytičky, to je pravda. Tím ale nechci říct, že by to nemělo. Že by to neměl, že to ztrácí třeba tu betlemářskou hodnotu, to chraň Bože, ale... A vy sama zkoušela jste někdy vyřezala? Ne, třeba? Ne, nikdy jste neskoušela? Já jsem na to, já ne, naprosto ne, naprosto ne. No já v kroužku teda, já už ty ruce nemám na vyřezávání, jo, abych nůž si vzala, ale předkreslím jim, když to Pavel nestačí, tak jim předkreslím na dřevo, vyberu jim dřevo, těm klukům, co začínají a... Já na to nemám, protože já neumím kreslit. A jak neumím kreslit, tak nemůžu umět vyřezávat. No. To jako... To opravdu nejde. A takže to nebo radím, nebo jen vesměs napomínám, ale ono to je s Kubinem, to víš, to je marný. Víte se na tu krásnou sošku. Že je to krásné? Je taková něha v tom obličeji. Z jakého materiálu taky? No to je nějaký umělej mramor, to je jako... Já to... Víte se, jak je to hezonky. Nebo takhle. To se přece... On se taky přivezla z Říma. No, helejte, my jsme ho stavěli... A i za doby totality, pochopitelně, ale... Ale... No, tak to teda spalo do té revoluce, to spalo, to pořád. Ale spíš víc, tenkrát chodilo víc lidí od nás. Jako střeště? No, teď už těch střešťáků moc nechodí. Moc nepřijde. Je spíš cizí od pryč. Já nevím,
že si možná lidi mysleli, kdyby se přišel podívat někdo, tak hele, ten se byl u nich podívat na Betlému, ten už, no, ten už je, ten nesouhlasí s tím a s tím, jo. Taky jsem přišel tady z ulice jeden a přišel a zeptal se, já se jdu podívat na to, na co se sem ty lidi chodí dívat. A já jsem říkala, no, sečka, ale ono je to pěkný. A kdo to byl? No, to, jako bych nerada, je to svobodný pán, už je mu dneska kolem 60, dřív to býval jako opravdu velmi vlivný a dost nebezpečný člověk, ano. Jako. Jako komunista. No. Byl to teda soudruh, jako skutečně, a dost nebezpečný, a i, jako se říkal, nevím. Ale říkala, ale ono je to pěkný. Já jsem říkala, no a co jste si Václavě myslel? Že to je? No, protože to bylo náboženského rázu, nebo prostě potíralo se náboženství, že jo? Takže to, no, jsem říkala, no tak vidíte. Jsem chtěla říct, jste nás podezřívali, že to ty děcka se taky nedostali do školy, muselo to jít přes různý takový, ani dcera, ani syn, a nebylo to pěkný, no, protože matka chodila do, máma chodí do kostela. Tady je přivezený z Hlinska a ten hezky zvoní. Že? Tam je, to je kometa. Jo? A jesličky. Největší zájem byl v tom roce 89, 90, to bylo strašná spousta. To jako, ještě vám řeknu, stalo se, že v těch, po tím 90, 80, v těch 90. letech, tak třeba když přijeli Rakušáci, tak jsem tady třeba našla 5 marek. Nebo něco. To oni dávali, no, no, takhle. Ale teď ne. Ale to by, já si myslím osobně, podle mýho, že žádný betlemář by neměl nikde žádnou kasičku. No. To není naším cílem, aby jsme tady někde měli nějakou kasičku nebo něco. To by mě urazilo, víte? To jako, a věřím, že všichni betlemáři, co takhle pouští lidi do domů, takže že žádnej si to netroufne, že by tam měl nějakou kasičku nebo něco. Co to třeba přináší vám konkrétně, to je to, že máte ten betlem a ukazujete? No, velikou radost, můžu zpívat a narodit se Kristus Pána, můžu všechno. Co mi to přináší? Radost. Radost. Můžete nějak konkretizovat radost? Můžete. Čeho to je, ta radost? Můžu koledovat, no jedině tam hned, jak je štědrý večer a přinesou Ježíška, tak se zpívá všichni. Letos mám velkou radost z té figurečky, tuhle, jak mi ten Zdenek vytisku, jo, to mám letos, mám s ním velikou radost, to mi udělal velkou radost Zdenek, no a potom mám, vždycky říkám, tady mám radost z téhle figurky, to jako je manžel, tak vždycky říkám, tak dědo, hlídej Betlému, hlídej, podívej se, to mi řezal Pepík Bílu, a tak s tím mám taky jako velkou radost, to vždycky říkám, takový mám takový pocit, že je tady se mnou. Ano, no. Je tady, no. No, je tady, no. Štěstí, zdraví, pokoj svatý, vinšujeme vám, nejprv panu hospodáři, pak vašim říkám. Já si myslím, že ty lidi, kteří staví betle, tak mají rádi lidi, protože chtějí, aby to co nejvíc vidělo návštěvníků. Myslím, že teda ty návštěvníky rád přijme, ale to jako není podstatné, přijdou nebo nepřijdou. Chlebíčka nechce bráti, nakrmila ho máti, rač tolárek, nebdukátek, máte poslati. No. A v tom jeden z toho zástupu těch návštěvníků zvolal,
A to byl nějaký komunista, on nechtěl chlebíček, on chtěl tolárek. Jsi kapitalista. Nebo kapitalista, no. Taky vám řeknu, no já se vám divím, že to stavíte. A co na tom vidíte? A co vám to dává? Jo. Já si říkám, no tak proč sem chodíte, když se vám to nelíbí? Tak hleďte se, tamhle jsou dveře. Vždyť se na to nemusíte dívat. Jakou má pro vás ten betlém hodnotu? Myslíte finanční? To nechal na vás. No to ne. No za žádnou cenu bychom ho neprodali. Neprodali jste. Ne, za žádnou cenu ne. To bychom neprodali. Nevím, co s tím udělají děti jednou, ale řekla jsem, když vždycky tady sem přijdu na ten Boží hod, jak se tady obě rodiny sejdou, tak říkám, děti, betle musí zůstat v Třešti. A prodala byste ho, kdyby taková nabídka přišla? No neprodala. Neprodala. Protože, ne, neprodala, protože Aleš to už si ho svojí, když to nemá písemně, takže to ne. Takže už víte, komu svůj betlém předáte? Alešovi? Alešovi. To, že staví už několik let, ne? Mm-hmm. No. Máte nějaký nástupce? No. Ty, co tady staví třeba? To jsou kluci z Jihlavy. Prostě já bych chtěla, aby betlém zůstal tady. Třešti. Jako bych nechtěla, aby přišel někam pryč. Mm-hmm. To i za tu cenu, že by se teda měl dát do toho spolku, tak radši teda, aby byl ve spolku, než aby byl někde jinde. Mm-hmm. No, jak to dopadne, to se všechno pozná. No. Člověk dneska si myslí a zavřu oči a bude všechno jinak třeba. Mm-hmm. Jste někdy s tím betlémem o samotě, že tady sednete? To víš, že jo. Takže to si právě sednu a dělám si jen to malý světýlko a sednu si tamhle. A to víte, že jo. Že si třeba tady sednu a řeknu, tak vidíš to. Tak už jsem tady 7 let sama a věřím, že kdyby byl živ, takže by těch figurek bylo ještě víc. A že by to možná všechno bylo takový jiný, víte. Jak tam vyplňujete ten čas? No, vzpomínám jednak, že jo, co manžel ještě stavěl. No, akorát jsme nestavěli, protože zemřel 1. prosince. 5. měl pohřeb před Mikulášem. A tak to jsem nebyla schopna v té chaloupce, to sama nebo tady s našima stavět. Ale přijel otec Pavel Procházka a velice se tomu divil. No, nedovedl to pochopit, já jsem nebyla schopná teda. Když už jsem se předváděla, tak ještě vám pustím tichou noc. A zase za rok. A šetři na... No, na střechu nad hlavou. No, cigaretky, vinek. No, normálně. Jestli starou bábu mě tady budete takhle někde ukazovat, to teda radost mít nebudu, protože taková stará bába. No. Každého skoro zajímají víc zvoničky. Hlavně, abyste s tím někde něco nevyhrál. Takhle, až to budete pouštět, aby se to líbilo. No to dá, no. Aby se to líbilo a aby jako ti, kdo se na to budou dívat, tak aby to jako dovedli ocenit, víte? Mm. Aby to dovedli ocenit, aby vám řekli, chlapče, udělal záslužnou práci. Měl to smysl. No, tak nějak, no. Tak ať se vám to povede hezky a naschle. Jo, děkuji. No. Já jsem se tomu jenom strašně smála. Ani trošičku mě nenapadlo, že bych se měla jako urážet nebo něco.